Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na to, jak se dařilo různým akcovým indexům za minulý týden a od začátku roku. Podíváme se na porovnání dalších tříd aktiv, jako jsou například kryptoměny a ETF, kopírující cenu zlatá stříbra a jelikož už nám bylo schváleno několik ETF pro Bitcoin, kryptoměnu, tak se podíváme jak na to vlastně Bitcoin zareagoval. Podíváme se na trh pražské burzy, jak to vypadá s ním s dnešními pohyby. Podíváme se na aktuální kurz česká koruna vůči americkému dolaru. Podíváme se na zajímavé informace o české společnosti, kterou mám ve svém portfoliu a to je společnost KOD, kterou jsem vlastně ještě na konci roku 2023 nakupoval. Podíváme se na makroekonomický kalendář, co nás tento týden zajímavého čeká. Podíváme se na stránku Bullios, na část Flash News. Zda je, jsou tam nějaké zajímavé zprávy. Potom, asi to nejzajímavější bude to, že jsem opravdu zrušil nebo budu rušit vlastně teďka ve čtvrtek stavebko, které jsem zakládal právě v době COVIDu, nebo vlastně. V době, kdy ty úrokové sazby nám začaly právě se zvyšovat, a já jsem čekal, že opravdu ty ceny těch nemovitostí půjdou rapidně dolů. To jsem upřímně si myslel, že půjdou zajímavě dolů, i když ty úrokové sazby jsou vyšší. A bylo mi tedy řečeno, co jsem měl tedy na smlouvě, že pokud budu mít tedy stavebkou, tak se mi může podařit i díky tomu, jaké mám vlastně teďka zaměstnání, tak se mi může podařit mít o něco lepší úrok. Na hypotéce než tedy ostatní, proto jsem si ho tedy znovu založil. Nakonec tedy vlastně ceny nemovitostí se skoro nepohnuly, minimálně tedy nereálně, ale co se týká zhodnocení, drželi na přibližně stejných úrovních, reálně tedy vůči inflaci samozřejmě klesali, ale to tedy více druhů aktiv, ale ne tak zajímavě na to, aby opravdu mi konečně ta rentabilita dávala smysl. Takže stavebko budu rušit a tedy otázka, kam, zatím tam nějaká velká suma naštěstí nebyla, mám ho založeno vlastně e, druhým rokem, kam vlastně ty prostředky zainvestují. Samozřejmě se podíváme na to, jak v současné době vypadá mých top, maximálně 20 společností top, tedy v současné době 15, 16 společností, max jsem říkal 20 a samozřejmě na závěr se podíváme na to, do čeho by šlo právě zainvestovat tu částku, co mám ze stavebního spoření, co jsem se tady naspořil, do čeho by to šlo investovat. Na to se tedy podíváme v dnešním videu. Pokud se vám toto video bude líbit, tak rozhodně nezapomeňte dát like, pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Jako první začneme na stránce Google Finance, kde si porovnáme těchto pět indexů, Vidíme tady, nově přidávám vlastně indický index SENSEX, potom tady vidíme americký index S&P 500, japonský Nikkei, FUCI 100, Anglie a DAX německý. Když se na to podíváme, za minulý týden zhodnocení dva trhy nebo indexy jsou v mínusu, a to Evropa, Německo minus 1,15, Anglie minus 1,6, v plusu japonský index Nikkei plus 4,5%, Americký index plus minus na 0,5 a indický index sex plus 2,4 desetiny. Když se podíváme na těch pět indexů od začátku roku, samozřejmě je to teprve krátké období, nějaký vlastně 16 dní, vidíme ale že některé už jsou v pěkném plusu, což je například japonský index Nike jenom za prvních 16 dní plus 7 americký index S&P 500 plus minus na 0 plus 0,7. Indický index Sensex plus přes procento, anglický FTSE 100 minus 2% a německý index DAX minus 1,3. Když se podíváme na další třídy aktiv, jako jsou například kryptoměny, tak vidíme, že opravdu za minulý týden Bitcoin minus 8%, Ethereum minus přes 3%, ETF na zlato plus minus na 0% a ETF na stříbro minus skoro procento. Když se podíváme na tyto čtyři 3D aktiv od začátku roku, vidíme, že opravdu po tom zveřejnění, nebo ještě před zveřejněním toho, že tedy opravdu to ETF -ko bude moct být, nebo těch více ETF bude tady povoleno, tak opravdu nám pěkně vystřelil Bitcoin plus nějakých 5 až 6 co se tady týká Bitcoinu, vlastně nějaké ty maxima 5-6%, ale potom jsme tedy vyklesali na úrovně kolem 43 tisíc dolarů. Od začátku roku tedy Bitcoin minus skoro 3%, Ethereum plus 8, ETF na zlato necelé procento minusu a ETF na stříbro skoro minus 3%. Když se podíváme na preskou burzu, vidíme, že hlavní index PX minus 0,6, největší hybatelé Cold, kterou jsem právě nakupoval ještě, na konci roku 2023 plus skoro 3,6%, Prabos vidí minus 3%, Deutsche Bank minus 3%. Když se podíváme na ty hlavní tedy hráče, co se týká pražského indexu hlavního tedy trhu, kolik jsme viděli, Erste vidíme minus procento, Gevorkian minus 0,7, Komerční banka minus 1,3%, a jinak jsme tady plus minus na nule. Takže ještě se podíváme na trh start. Je možné, že někdo z vás tady něco sleduje, případně má v portfoliu. Jmén minus procento, pilulka necelé procento mínusu, prabo jsme viděli a primko plus 0,5. Když se podíváme na aktuální kurz, česká koruna vůči americkému dladu, bohužel, koruna nám oslabuje. Oslabila s úrovní kolem 22, 30, 40, bohužel na úroveň až 22%. 60 nebo přes 20 na 60, takže dotyka bude vlastně nakupovat dolary za koruny, tak bohužel bude nakupovat o trošičku dráž, než který mohl nakupovat na začátku měsíce ledna, případně ještě na konci měsíce prosince si ještě mohl nakupit o něco levněji než je teď, ale to bohužel samozřejmě nevíme, jak se ta koruna vůči dolaru bude pohybovat. Teď se podíváme na zajímavou zprávu z tedy FIO, kteří udělali vlastně novou analýzu společnosti Colt s cílovou cenou skoro 700 korun a doporučením akumulovat. Já jsem vlastně nakupoval, když byla ta úroveň nějakých, se mě zdá, 550 korun nebo kolik to bylo, možná ještě o trošičku níže, nejsem si jistý. Takže tržní potenciál přibližně nějakých 19%, nám to trošičku vyrostlo. Můžete si přečíst silné Slabé stránky o této společnosti. Dividendu očekávají na úrovni kolem 5%. Možná, pokud nakoupíte právě za ceny kolem těch 600 korun, tak možná v budoucnu při jejich očekávaném růstu na 33 korun a 36 korun v roce 2026, tak se možná dostanete až na hrubou dividendu něco přes 6% nebo kolem 6%. Takže kdo z vás tuto společnost má? Ve svém portfoliu doporučuji si přečíst rozhodně další zajímavý názor této společnosti ke společnosti Cold CZ Group. Co se týká makroekonomických informací, minulý týden jsme měli data o inflaci z Ameriky, tam trošičku nám to tedy se zhoršilo ta inflace, co se týká dat o inflaci z Kanady, tady vidíme data tedy z dneška, z úterý, data jsou tedy lepší, i když ty, čísla z minulosti tedy byly o trošičku nižší, ale furt lepší, ten růst tedy je nižší, než tedy očekávali analytici, takže to je dobře, proto máme zelený, potom tu máme anglickou banku, která bude mít proslov, projev, CPI, inflace z Anglie, ta by měla klesnout na o jednu desetinku, 3,8, což může být samozřejmě i chyba počítání, ta desetinka vždycky počítá jako i možnost chyby vidíme tady tržby z Ameriky Retail Sales, meziměsíční eh, tržby, ty by měly trošičku vzrůst, o desetinku vidím potom tu vidím zaměstnanost a to je asi všechno z těch zajímavějších dat která samozřejmě budou čekat ještě potom dále, co se týká potom snižování, případně zvyšování sazeb nebo držení sazeb na stejné úrovni Teď se podíváme na zajímavé zprávy, právě ze stránky Bullios, to ještě nestaduje, tak dole pod videem mám odkaz, kde můžete se podívat třeba jenom na části, které jsou samozřejmě neplacené, případně zkusit se podívat i na části, jako je Bullios Academy, Bullios Passive, Fair Price Index a další Bullios Activity, kde právě tyto části jsou tedy už potom placené. Rozhodně si myslím, že je to spíše pro ty začínající investory, kteří se chtějí. A mít informace na jednom místě, co nejvíce vzdělat. Microsoft se dohodl se společností Vodafone na desetiletém partnerství se společností Microsoft, aby přinesl generativní umělou inteligenci, digitální podnikové a cloudové služby více než 300 milionů podniků a spotřebitelů. Společnost Barigold, kterou máme ve svém portfoliu, co se týká komoditní složky, hlásí vyhlášení produkce mědi a zlata za čtvrté čtvrtletí, kde tedy produkce se zvýšila o z 1,05 milionů u zlata a 1, pardon, 113 milionů liber mědi na hodnotu 1,04 a 112 milionů liber mědi u mědi. Takže tam vidíme, že pokles u zlata, tedy nárůst u mědi byl mírný pokles, co se týká vlastně vytěžení. Shell, velcí investoři ve společnosti Shell se spojili s klimatickou aktivistkou skupinou Follow This, aby zvýšili tlak na společnost, aby drasticky snížila své emise skleníkových plynů. Společnosti uh, Golden Sachs a Morgan Stanley nám ukazovali své výsledky, na ty se můžete podívat zde, případně si video na chvilku zastavit a ty výsledky si přečíst. Zpráva o společnosti Apple, Celní a pohraniční ochrana rozhodla, že Apple může použít redesign, aby obešel zákaz dovozu novějších modelů Apple Watch, vyplývající ze sporu o porušení patentů se společností Massimo. Potom tu je společnost Deere, která podepsala dohodu se společností SpaceX o využití jejich satelitů Starlink připadních traktorů, sazečů osiva, postříkovačů a dalších, co se týká samozřejmě Digitální vlastně vedení toho automobilu, nebo tedy vlastně jejich traktorů. A další, potom je tu zpráva o společnosti Uber, dále Microsoft prodává spotřebitelskou verzi Copilotu AI za 20 dolarů měsíčně s přístupem k nejnovějším technologiím Chat GPT, takže za 20 dolarů měsíčně. Potom jsou tu ještě další zprávy, jak vidíte, třeba generální ředitel společnosti Tesla Elon Musk uvedl, že by mu bylo nepříjemné, kdyby se automobilka stala lídrem v oblasti umělé inteligence a robotiky, aniž by měla ve společnosti alespoň 25% hlasovací kontrolu, což je téměř dvojnásobek jeho současného podílu, takže bych chtěl pravděpodobně navýšit a zainvestovat opět do své společnosti, nebo společnosti, u které je spoluzakladatel, aby tedy nakoupil více podílů pro sebe. Potom, jak vidíte, další informace, takže rozhodně doporučuji si přečíst, potom jsou tady ty informace ze včerejška 15. první. A teď se podíváme na moji Google Sheets tabulku, co týká mých top 15 společností. Když podíváme, vidíme, že ty vlastně změny tady nejsou skoro žádné na začátku. Společnost Microsoft se nám přiblížila zase hranici 400 dolarů a jak už jsem ve svém videu říkal, tak opravdu ta společnost je kvalitní, je otázka, kdy se dostaneme zase zpátky na tu ferovou hodnotu, pravděpodobně to zase bude až třeba přijde nějaká černá labuť a tyto velké společnosti, která se vlastně dostala i na top první místo, co se týká tržní kapitalizace před Apple, tak opravdu je otázka, jedině nějaké černé labutě, kdyby přišly a klesla by cena o 20% aspoň, i tak stále by to nebylo na vnitřní hodnotě, když to máme nějakých 392 dolarů, já se na to podívám, kalkulačka, takže 392 dolarů krát 0,8 je cena stále pouze 313 dolarů, což stále není na mé vypočtené vnitřní hodnotě, ale já tam opravdu nezapočítávám to, co už teďka e, zaceňují trhy, to, že opravdu z té umělé inteligence a z dalších jejich částí navázaných opravdu tr, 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 tržby, zisky a další tedy věci můžou pravit zpátky do toho podnikání. Takže opravdu je možné, že třeba kdyby viděl nějaký aspoň mírný pokles u společnosti Microsoft budu sledovat, tak část právě z toho stavebka bych právě nakoupil, i když je ta cena prostě opravdu hrozně vysoká, máte pravdu, bych nakoupil třeba aspoň část, nakoupil bych třeba, já nevím, dva kousky podle toho, kolik mě to vyšlo. Když se na to podívám, zase to můžu v rychlosti si jenom vydělit. Mám 10 tisíc třeba, aktuální kurz, když jsme tam měli, aktuální kurz byl 22,60, 60, takže nějakých 22,70. to mám 440 dolarů, to by byl jenom jeden kousek. Jeden kousek společnosti Microsoft, takže otázka, jestli bych třeba nekoupil aspoň dva, aspoň dva ty kousky u společnosti Microsoft, ale je možné, že bych to právě nakoupil u jiného broukera, než třeba u FIA nebo u Itora, e třeba u XTB. To ještě uvidím, jak to tedy udělám, ale o tom opravdu silně uvažuji, protože nechci tedy, aby to vypadalo, že jedu podle FOMA, ale opravdu si nemyslím, že uvidíme nějaký dramatický pokles, spíše čekám, až bude nějaká mírná kolekce třeba k 380 dolarů, aspoň trošičku, nebo k 370 a třeba bych právě nakoupil. Společnost Disney se nám drží přibližně na těch stejných úrovních kolem těch 90 dolarů. Tam bych byl klidně ochotný nakoupit. Bank of America nám trošičku vyklesala, trošičku pod 33 dolarů, 32. Tam taky by možná šlo ještě nakoupit. Riotin to bohužel stále vysokou, u 70 dolarů. Colt jsme viděli, nám pěkně poskočil, jsem tam v plusu, plus skoro 8%. Alphabet úroveň 143 dolarů tam bych chtěl, aby to šlo k těm 130 dolarům. Pfizer ten stále, když se na to podíváme, tak se minusu 20%, ale samozřejmě chodí mi dividendy. Nakupoval jsem to zastoupení, je tam skoro 8% a vidíte, že opravdu to zastoupení toho Microsoftu se mi snížilo ještě v polovině roku. Jsem je zdal 2023, jsem tam měl skoro 9%, stejně jako komerční banku nebo 8% a teď se to opravdu o 2% snížilo a chtěl bych to právě zase navýšit. Pepsi, 166 dolarů, taky je to prostě kvalitní společnost. Je otázka zda půjdeme ještě k těm cenám, kde jsme byli 160 dolarů, jsem vlastně nakupoval já, nebo za nějakých 162, 50, nejsem si jistý, kdy vlastně vyšel ven ten prášek na snížení té chuti. Posladkem, RealTinkám, taky si myslím, že stále ještě ta cena je v pořádku. ASML bohužel tam taky by rostla, tam by to chtělo ta cena aspoň po těch 700 dolarů. samo Property Group nám taky bohužel vyskočil, nedá se nic dělat. A bot přes 113 dolarů taky nám pěkně poskočil, a tu jsem nakupoval, takže tam jsem spokojený. Verizon ty nám taky poskočil, bohužel už jsem minusu pouze 4%, nebo 5%, pardon. Ještě kolik to bylo zpátky. Tři měsíce, čtyři měsíce zpátky, kdy to bylo v září nebo v říjnu, jsem byl vlastně na tom stejně minus nějaký 20% jako u společnosti Pfizer. ADM vlastně jsem nenakoupil, Canadian Pacific jsem nenakoupil, mám ale nakoupeno, Mode Hennessy Louis Vuitton jsem přikupoval těch 0,4 kusů za nějakých 660 euro, takže přibližně v dolarech nějakých 740 5 dolarů, průměrně aktuální cena nějakých 720, 4 dolarů, takže nějaký mírný pokles, nějaké minus necelé 3%, což si myslím, že je v pořádku. Co se týká vlastně zastoupení těchto top, vlastně pouze 15 společností, protože dvě z těchto 17 nejsou vůbec koupené ještě, tak 62% skoro je zastoupení z těch pouze jednotlivých společností, zhodnocení 14%, ale pozor na to, není proveden vážený průměr, ale pouze klasický průměr, takže samozřejmě může se ta hodnota pohybovat jinak. Když jsem se ale teďka podíval, vidím, že třeba společnost ADM, a ČDD Middleton nám klesla po těch 70 dolarů, takže tam by šlo zvážit třeba ten nákup z toho stavebka, jak jsem říkal, třeba za těch jednu částku, a těch 10 tisíc, ano, 10 tisíc, třeba bych koupil za právě společnost ADM, kdyby se to udrželo po těch 70 dolarů a potom možná teda bych si nechal těch 20 právě na společnost Microsoft a uvidím, co bych ještě nakoupil za těch 10. Je možné, že bych si to prostě nechal v cash pozici připraveno na nějaké zajímavější nákupy. Teď jsem si nastavil trvalý příkaz, plus ještě přidám do trvalého příkazu navíc další vlastně 2000 korun, protože 17 jste museli měsíčně platit, případně na konci roku něco přes 20 000 korun, abyste vlastně dostali ten státní příspěvek od vlastně státu do, no, na spoření, takže to vlastně taky. Budu mít ještě navíc, takže navíc budu pravidelně do těch ETF minus té částky, teda ne tu částku, co jsem teďka vkládal, ale přidám právě ještě další 2000 korun na to, že 50% dám do ETF na tu Indii, 50% dám do toho ETF MSCI World a to prostě pravidelně nakupuji každý měsíc, mám tam už nastaven trvalý příkaz, teď ho jenom změním a e, nastavím ho místo 2000 korun, to nastavím na 4000 korun, aby to tedy e, jsem vlastně navýšil ještě o tu, o to stavební spoření, co vlastně každý měsíc jsem posílal těch 1700 korun. Takže to jsme se podívali na tento update a teď se podíváme u broukra eToro na to, do které společnosti právě by šlo zainvestovat, co se týká právě té částky ze stavního spoření. Říkám, ta suma není nějak velká, nakoupím za to maximálně, nebo dohromady, kdybych vzal celou tu částku, abych maximálně nakoupil asi 4 nebo 5 kusů společnosti Microsoft, což samozřejmě není jakože skoro nic, pro nějaké větší investory, ale je pravděpodobné, že nakoupím třeba ty dva kusy, abych nenakupoval pouze jeden kus, jo, abych trošičku to navýšil, to zastoupení to ještě uvím a potom sleduju tu společnost ADM a ještě jsem chtěl vlastně nakoupit společnost Gevorkian, ale tu stále ještě sleduji, takže možná z tu poslední částku nechám právě ještě do keše připravenou na nákupy. Takže teď už se půjdeme podívat na broukra eToro. Když se dneska podíváme na broukra eToro, vidíme tady, že jsem minus u nějakých 0,6 desetin. Co se týká hotovosti, tak z dividend necelých 7 dolarů 6,50. Investovaná částka 16 400, 80 dolarů. A kapitálové zhodnocení klesli jsme pod 1000 dolarů na nějakých 997. Když se podíváme dneska na velké hýbatele do plusu, Vidíme tady bohužel pro mě společnost Walt Disney plus 2%, takže jsme zase přes 90 dolarů. Společnost Verizon, která taky porostla. Když se podíváme na velké hýbatele do mínusu, vidíme tady spíše ty růstové společnosti, jako je společnost Plug Power minus 13%, Nio minus skoro 10%, Barry Gold minus 8,5%, ještě. Nedávno jsme viděli minus jenom 5%, Virgin Galactic minus 7,6% a Nano Dimension minus skoro 5%. Když se podíváme na mé portfolio a mé poslední nákupy, ty jsme už viděli. Byla to společnost Tesla za pouze 10 dolarů, společnost SoFi, která je v minusu přes skoro, eh, skoro 8%, jsme 7,5%. British American Tobacco se drží, Metro nám ještě více vyklesla, takže možná uvidím zase až tady nějaká hotovost kolem těch 10 dolarů uvidíme co za to nakoupím, zda SoFi Plug Power Teslu ještě uvidíme Když se podíváme na mé portfolio, tak asi ty nejzajímavější pohyby vidím tady Plug Power zase na hranici 3 dolarů Nano Dimension na hranici 2,20 Vidím, že nám vyklesla velice pěkně společnost zase Alibaba pod 70 dolarů nás se vyklesla. Dobře. Co tu máme dále za nějaké zajímavější pohyby? 3M se drží, Pfizer zase pod 29 dolarů, British American Tobacco pod 30 dolarů, Sofaj nám klesla právě pod těch 8 dolarů, kde já mám nakoupenou průměrnou nákupku 7, 78. Když se podíváme potom dále, vidíme tady společnost Verizon, která se drží na té úrovni přes 39 dolarů. kam nám dneska patrně trošičku klesá, jsme pod těch 59 dolarů. Co je tu dále? Intel, myslím si, že se drží. Vidíme tady právě Walt Disney na úrovni 93 dolarů. Pepsi nám pravděpodobně mírně klesá. Co tu máme dále? Alphabeten se drží. Microsoft 390, ten nám možná dneska mírně klesá, nejsem si jistý, nebo je na nule přibližně. Simon Property Group přibližně stejně, Ford pod 12 dolarů, ExxonMobil pod 100 dolarů a Flag, ten se drží velice pěkně, pěkně nám roste, American Express taky nám velice pěkně roste. Když se podíváme na ETF, tak je dobře, že ETF -ko na Indii nám klesá, protože já právě v tomto týdnu budu nakupovat jak ETF, -ko, MSCI World, tak ETF na Indii, bohužel zase nám klesá kurz, který oslavuje Česká koruna, ETF na dluhopisy 20 leté z Ameriky minus 2%, Tesla na 0 Apple vidí minus skoro 2%, Dow Jones minus 0,7, skoro 8%, S&P minus 0,4%, Nasdaq minus 0,2%, Bitcoin plus 0,8%. Když se podíváme na mé tedy Sledované společnosti, tak vidíme opravdu Arch and Daniel Middleton je na 52 týdenních minimech, což by opravdu šlo zvážit ten nákup. Uvidím, nevím, jak se mi stihne prostě zrušit to stavební spoření, případně a tam opravdu cash pozici připravenou ještě mám na to, abych případně nakoupil, takže uvidíme. Barry Gold nám vykresla k úrovni 16 dolarů, já jsem nakoupila za 15,50. Bank of America dneska nám klesá skoro o 3%, super, 32 dolarů, Walt my jsme viděli, to nám roste, ASML minus procento, co tu máme dál za nějaké zajímavější pohyby, Southern Copper Corporation vidím, minus skoro 4%, 3M minus necelé procento, Wells Fargo minus procento a půl, dneska tedy ty finanční společnosti jdou dolů, JP Morgan minus procento, Real Team, kam taky, minus procento, Pfizer minus procento a půl, British American Tobacco minus 1,4, Walgreens minus skoro 2%, Rio Tinto minus 1,8, Exomobile minus přes 2%, Frt, Reed minus procento a půl, Pepsi dokonce minus procento nám klesá, vidíme tedy Microsoft je plus minus na nule, co tu máme dále? Read a Communities minus procento a půl, Read Stack minus procento a půl, Vidíme, že plak je na zase těch 52 týdenních minimech, ale opravdu mají problémy s financováním svého biznisu, takže opravdu riziková společnost, pozor na to. NanoDimension minus 5%, Meta minus 1,3%, Alibaba dneska pěkně klesla, zase jsme na 52 týdenních minimech, pod těch 70 dolarů minus 3,5% skoro, SoFi minus 2,4%, Nova Scotia a další finanční společnost minus 1,3. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře, Rozhodně napište, co v současné době děláte vy. Za třeba dneska jste něco zajímavého nakoupili, tak rozhodně napište. Já rozhodně provedu tento týden pravidelný nákup právě u Broukra XTB, co se týká těch ETF. A od vlastně ještě tento měsíc už tam budu přidávat ty prostředky, které nejdou do stavebního spoření, ale půjdou právě na tyto ETF, takže bude tam toho nakoupeno ještě o něco více. Tak rozhodně napište, co v současné době děláte. Zda už jste třeba něco nakoupili, případně teprve pravidelný nákup vás ještě měsíce ledu čeká a pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete ale ještě nemáte odběr tak si nezapomeňte zakliknout odběr ať vám noteče další nové video stále vás tady hodně co tento kanál sledujete za což vám moc děkuji ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout to je tedy z dnešního videa všechno mějte se hezky A budu se dalšího videa. There's a company behind every stock. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.